Tak ještě jednou tedy dobré odpoledne. Já vás tedy vítám na téhle přednášce. A když jste viděli, jak jsem to instaloval, tak já vždycky, když jdu na nějakou přednášku, tak já si vždycky jako dívám, kolik tam je slajdů a pokud je ten řečník nezáživný nebo nudný, tak si to odpočítávám nervózně a když už konečně bude končit, tak já doufám, že vás teda dneska nudit nebudu a že třeba si i něco odnesete, že se něco dozvíte a že nějakým způsobem to nás všechny obohatí. Tak jestli to... Kam mám míst? Jo, dobrý. Tak vždycky, když já mluvím o nějaké skupině, tak jsem rád vždycky, když se uvede i ten celý systematický a biologický koncept. Tady máme vlastně takový trošičku až abstraktní strom života, savců, konkrétně tady především živorodých, ale vlastně máme tady vyvedené i ty ptakořitné, tedy ty čísla, které jsou, tak to jsou zhruba ty přibližné časy těch divergencí, kdy se ten strom větví a rozdělují se ty linie vedoucí k těm současným skupinám, s tím vlastně, že jenom taková zajímavost, tak vlastně tady na tohle jsou, že trošku starší obrázek, tak u té tady linie těch placentálních savců, o kterých se vždycky říkalo, jakože vznikly až někdy úplně na konci jako toho období těch dinosaurů, těch druhohor, tak tady už máme číslo 105 milionů let. Dneska je to číslo ještě trošku vyšší, kdy ten začátek toho vzniku té skupiny se datuje ještě dál, kdy vlastně hotové placentální savce máme teda už z jury, ale to je jenom takovéhle drobné zamyšlení. A vlastně dneska se budeme bavit o šelmách. Když byste zapátrali po šelmách, tak máme, jestli funguje ukazovátko, ty máme tady vlastně pod tím číslem 58. Vlastně máme tady ukázané i ty dvě hlavní větvičky, která nám jedna vede k takzvaným kočkotvárným šelmám, psotvárným. My se dneska budeme teda bavit o čeledi kočkovitých tadydlens, ale jenom pro takovou zajímavost, když se vlastně na ten strom podíváte, tak nejbližším příbuzným šelem jako takových, tak je tady tato divná skupina s touhletou divnou ikonou, které my teda česky říkáme luskouni, zvířata nepodobná třeba mravenečníkům nebo i hrabáčům či jiným zvířatům. Nicméně mravenečníka najdete třeba tady. Jo? Takže jenom taková zajímavost, ještě na to i dojde. Tady potom ještě v takovém trošku ne tak pěkném, ale schematičtějším zobrazení vlastně, kdy vlastně ty šelmy bychom našli tady takhle úplně jako jednu z těch, můžeme říci, korunových linií těch savců a vedle opět nám teda sedí ti luskouni. Tady tohle jsou jinak i přibližné počty druhů, takže tím, že šelmy mají nějakých 270 druhů oproti třeba hlodavcům nebo třeba netopírům, letounům, hmyzožravcům, je to relativně málo, tak je to přece jen jedna z těch početnějších skupin savců. Tady potom je to i o čem jsem mluvil. Tady vlastně máme na obrázku tohle nahoře je právě lebka luskouna. Vidíte, že došlo k úplné ztrátě zubů. Extrémní adaptace právě na příjem té potravy, jakými jsou mravenci termiti v závislosti na sezóně. Tyhle ty dvě lebky už jsou potom jinak šelmy klasické. A vlastně to, proč to tady i mám a ukazuju, tak to, co třeba i morfologicky spojuje luskouny s šelmama, tak je, když je tady ta rozřízlá lebka toho zvířátka, tak tady tohle sto, to je taková kostěná přepážka, která vlastně v té mozkovně odděluje tady takhle ten koncový mozek, který nám takhle sedí na vrchu té hlavy a tady mozeček. My jako lidé vlastně mezi tím máme normální vazivovou blánu, šelmy a ku podivu luskouni, tady mají právě tady tuhle kostěnou přepážku. Takže nejenom, že si to někdo v rámci nějaké studie, a ještě to i uvidíte, vycucal z prstu na základě nějakých abstraktních molekulárních dat, ale skutečně i hmatatelně na těch kostech těch zvířat můžete vidět to, že si jsou zkrátka a dobře příbuzní a vlastně panují i různé vtipy, že vlastně luskouni by měli patřit pod skupiny, které se třeba zabývají malými šelmami a podobně, a ne malými savci a podobně. Tady potom jinak máme lebku šelmy vlastně s tím, co je na ní podstatné. Podstatný je samozřejmě to, co jak by je...
Můžu zpátky. To, co určuje vlastně jako jeden z takových diagnostických znaků šelmy, i třeba ve fosilním záznamu, tak jsou právě tady tyhle ty zvětšené zuby, kterým se říká trháky, vlastně v horní čelisti je to poslední třenový, ve spodní první stolička a je to vlastně jednak sice adaptace, která vznikla u vícero skupin, které byly a dneska teda již nežijou masožravé, nicméně šelmy mají přesně tohle z toho uspořádání. Jiné skupiny, jako třeba ta kreodonta, kteří jsou jim blízce příbuzní, tak mají právě ty zuby, které jsou přeměněny v ten trhákový komplex, posunuty jinde v té čelisti. Takovým trendem, který pak u těch šelem je naprosto typický, je redukce vlastně, nebo jak u kterých skupin bývá to, ale často u šelem a kočkovitých především, redukce vlastně té zubní řady, kdy tady vlastně tohle z toho by měla být lebka tygra, tak vidíte vlastně, že ty zuby tady jsou, že jich tady mnoho není v té čelisti a zároveň samozřejmě je to extrémní rozvoj všech těch smyslových orgánů, ať už jsou to oči, které jsou posunuté dopředu takhle hlavy, aby umožňovaly výborné vidění vlastně v prostoru při lovu té kořisti a podobně. A vlastně z čeho vyplývá i ta adaptace a ten diagnostický znak, který jsem uvedl, tak je to, že šelmy jsou jedna ze skupin, pro kterou prostě je typickým tím ekologickým rozvrhem masožravost, byť jako najdeme výjimky, najdeme nejrůznější adaptace, ale je to něco, čemu podléhala i spousta těch přizpůsobení, které my vidíme u těch současných skupin dodnes. A jelikož systematika koček pro někoho může někomu připadat neustálená, spousta lidí nemá rádo to, že systematika a různé koncepty se neustále vyvíjí, tak jenom na úvod to připomenutí, jak vlastně dneska kočky řadíme, tohle je relativně přelomová práce roku 2006, která nicméně platí dodnes s jistými detaily, kdy vlastně to byla jedna z těch prvních prací, která trošku detailně sekvenovala třeba mitochondriální genom, vyšly jim z toho tady tyhle ty stromečky a je velice zvláštní, že přestože na nějaké jemnější úrovni, třeba poddruhy nebo dokonce i druhy v rámci těch jednotlivých linií, jak je tady vidíme, tak vlastně ta mitochondriální DNA jakožto důkazní materiál bývá nedostatečná, tak tady to fakt nahodilo pěkný stromeček, který vesměs platí dodnes, kdy vlastně jednou z těch časně větvících se linií, tak tady máme tady tu Panthera lineage, tedy vlastně ty velké kočky, jak je známe vlastně dneska, z toho je to ten učebnicový prostě, ta učebnicová skupina podčeleť kočkovitých šelem, kde vlastně máme i ty zástupce rozhozené tak plus minus, jak oni vlastně jak to platí, tou nejčastnější větvící se linií je tady pardál se dvěma druhy, potom tady máme irbise, který je sesterský, a skutečně to tak je, irbis neboli sněžní levhard je sesterský tygrovi, takže je mu blíže příbuzný nežli třeba klasickému levhartovi, a pak tady máme levharta, jaguára a lva. Potom tady máme ty další vlastně linie, tady jenom pro zajímavost, tady pak máme linii, které se někdy překládá jako kaštanové kočky, kde máme třeba kočku Teminkovu, dále tady máme tu linii, kde máme Karakala, nebo třeba i Servala, dále oceloty z Jižní Ameriky, rysy a tady tohle je skupina okolo pumy, kde máme teda pumu, jaguarundiho a geparda a vlastně dokládá to, nebo ukazuje to krásně i to, že gepard, který byl dlouhé roky podle klasické systematiky buď řazen mezi velké kočky, nebo něco jako mezi, je kočkou malou, stejně tak jako puma, byť jako velikostně je to zvíře, které bychom asi jako intuitivně zařadili mezi kočky velké. Tady pak máme kočky, které vlastně mají to centrum výskytu v Ázii a potom kočky vlastně, ze kterých se vlastně vznikly a byly postupně vyšlechtěny i třeba ty naše domácí. Takže když si to vezmeme, ten koncept těch dvou podčeledí, tedy velké malé kočky, platí vesměs. Ještě to uvidíme, myslím si, že na minimálně jednom stromečku, že tady takhle máme ty kočky velké a tady takhle máme krásně odděleno to všechno, co patří pod ty kočky malé. Tady potom je to vlastně uděláno i nějakýma migračníma trasama, jak vlastně se třeba hlavně tahle skupina, co nás bude zajímat, vyvíjela. Tady pak je to vlastně namapované i vlastně na výšku moří nebo oceánů. No, že právě krásný ukazatel klimatu a také toho, jak třeba když to hladina oceánu klesla, vznikaly migrační koridory, případně když zase stoupla, jak vznikaly různé bariéry a izolace vlastně pro ty jednotlivé linie nebo skupiny. A vlastně i tady vidíme, že došlo
že došlo tady to M vlastně 8, že tady došlo k tomu přesunu do té severní a následně i do Jižní Ameriky, i u těch velkých koček právě přes tady to spojení té severní Ameriky a vlastně východní Asie přes tu Beringovou úžinu a tím pádem vlastně až na teda Austrálii jsou i ty velké kočky, můžeme je stále historicky a subrecentně, to znamená v době ještě, řekněme, časného starověku, bychom je mohli označit za téměř kosmopolitně rozšířené, byť samozřejmě s jistýma uvozovkama, jelikož se vyskytovaly i v Evropě samozřejmě. Tady potom ještě trošku podrobněji, práce z roku 2010, tady vlastně to, o čem jsem mluvil, kde vlastně nám to spíše jako zajímavý fakt je, že nám to skutečně toho sněžného levarda vymapovalo jako sesterského tygrovi. Ty vlastně časy těch divergencí nejsou nijak až tak dávno. Ty jednotlivé oddělení těch druhů vznikaly relativně nedávno v řádu jednotek milionů let, kdy vlastně ta skupina těch velkých koček datuje se zhruba 6-5 milionů let zpět, kdy se nám začíná objevovat. A tady už pojďme si jenom prosvištět, než se vrhneme na zvířata z naší zoologické zahrady, ty jednotlivé zástupce. Tohle jsou teda pardály, dneska rozlišujeme dva druhy, máme pardála obláčkového, který se vyskytuje, jak vidíte, v té kontinentální Asii. Nějakou lepší mapu úplně se mi nepovedlo získat, ale tady vlastně ty oranžové nebo nahnědlá barva, tak to je současný výskyt. Červená, tak to je vlastně ta, kde to zvíře se historicky vyskytovalo. Pardály jako takový jsou lesní zvířata, jsou to zvířata, která mají řadu adaptací ke stromovému způsobu života, jsou značně arborikolní, řečeno odborným žargonem, mají dlouhý ocas, který jim pomáhá velice dobře balancovat právě ten jejich pohyb v korunách stromů. Tady, proč jsem zařadil i tu fotku, je na těch pardálech je fakt zajímavé to, že mají adaptace k lovu zvířat, která se vyskytují v těch korunách stromů, ať už to jsou ptáci nebo i třeba jiní savci, mají v poměru k velikosti těla, ty zvířata nejsou velká, ti samci mají něco okolo těch 20 kg zhruba plus minus, tak mají v poměru k velikosti těla nejdelší špičáky, které jim právě pomáhají třeba lovit i tu kořist, která může velice snadno uletět nebo jim zdrhnout po těch tenkých větvích a vlastně i díky tomu si umí tu potravu dobře a efektivně zafixovat a jsou teda úspěšní v tom prostředí, ve kterém se vyskytují, takže tady jenom takový ilustrační obrázek z naší zoologické zahrady. Jinak tady potom máme i ten druhý druh pardála, pardál Diardův, což je zvíře, které se naopak vyskytuje v Indonésii, kde vlastně, když si proklikáme ty jednotlivé mapky, tak vlastně je vidět, že ta geografická bariéra tady existuje, byť teda tady ten kus toho malajského poloostrova v dobách ledových vlastně byl spojený tady s touhle s tou masou těch ostrovů a náleží i biogeograficky mezi takzvané Sundy, tou svojí faunou a vlastně to, co je na sever od něho, tady od tohohle předělu, kterému my říkáme Šíje Kra, vlastně, tak to už se řadí potom do té fauny, té kontinentální Asie. Pardál obláčkový je zrovna zvíře, které tohle trošinku porušuje a najdeme ho teda i jižně od Šíje Kra a vlastně na ostrovech najdeme tohle pardála Diardova. Historicky byly slučováni do jednoho druhu, jakožto dva podruhy. Dneska je teda máme vyčleněné jako dva samostatné druhy. Tady tedy i vidíte na obrázku, že je to prostě stromové zvíře, které je prostě k tomu životu přizpůsobené, naprosto dokonalé. Jsou to také zvířata, jako i většina kočkovitých šelem, s především soumračnou aktivitou. Většina těch snímků z těch fotopastí je pořízena během noci nebo třeba při svítání a podobně. A je to teda zvíře, i ten pardál Diardův, o kterém se toho mnoho neví a i ta početnost se, ty odhady nejsou zrovna dvakrát přesné. Tady potom máme toho sněžného levharta, tady jenom pro ukázku, jak to zvíře vlastně je dokonale maskováno v tom svém přirozeném habitatu, ve kterém se vyskytuje. Je to endemit vlastně té střední Asie, především těch vysokohorských oblastí a těch náhorních plošin vlastně v Číně, částečně i v Mongolsku a tady těch státech, které se nachází okolo. A tady vlastně máme zvíře, dostáváme se ke zvířeti, o kterém tady teď budu asi z těch zástupců mluvit možná nejobsáhleji. Jsou to
tygři, kdy tygr je zvíře, které má naprosto neuvěřitelnou škálu prostředí, ve kterém ho dokážeme najít, kterému se dokáže přizpůsobit. Tady vlastně jsou to fotky z fotopastí ze dvou opačných pólů toho areálu. Tohle je zvíře z Indonésie, ze Sumatry, kde vidíte tygra v tropickém deštném lese. Tohle je tygr ze Sibiře, vlastně tady z Dálného východu, kde to zvíře se dokáže vyskytovat. Vyskytuje se v jehličnaté tajze a snáší bez problému teploty v zimě, které klidně můžou dosahovat těm minus 30, rekordně i k těm minus 40 stupňům. Tady vlastně, když se podíváte na ten areál rozšíření, tak dneska je značně ostrůvkovitý, nicméně býval relativně spojitý historicky. Tygři tím, že se jedná i velikostně o největší kočkovitou šelmu a žijou, jsou to samotářská zvířata, žijou relativně skrytým způsobem života. Tak nebylo tak jednoduché se zaměřovat na jejich lov až do rozvoje střelných zbraní v 19. století a proto vlastně je to zvíře, které díky tomu je dost možná s náma doteď, protože vlastně ten největší tlak na ně přicházel od toho 19. století až doteď. Dlouho se debatovalo a stále se debatuje, kolik my těch tygrů vlastně máme. Tohle je takové úplně nejzákladnější nebo to nejtradičnější schéma, které se vždycky uvádělo i s těmi vyhynulými zástupci, kdy vlastně máme tady teda toho tygra sibirského, současně největší žijící kočkovitou šelmu, vážící až k těm 300 kilogramům. Máme tady sumaterského tygra, toho malého indonéského. Vedle něho vidíte jávského tygra, dneska teda vyhubeného. Jáva všeobecně celkově je velice zdevastovaný ostrov, v podstatě s téměř minimem původní přírody. Jediná velká šelma, která na Jávě vydržela, tak je levhart jávský, a to jenom proto, že levharti jsou extrémně přizpůsobiví, dokážou extrémně dobře vlastně snášet i ty výkyvy a dokážou žít i v blízkosti lidských sídel. Otázka ovšem je, jak dlouho nám na té Jávě teda i ti levharti vydrží. Tady nad ním vidíte takzvaného kaspického neboli turánského tygra, což jsou zvířata, která obývala ten areál vlastně tady v těchhle z těch oblastech až k tomu Černému moři. A potom samozřejmě tady čínský tygr, indický a tady vedený teda jako indomalajský, ale správně tedy indočínský. Tedy zvířata, která se skutečně vyskytovaly napříč Asií, napříč nejrůznějšími biotopy. Tady vlastně do toho Asii vidle tato práce z roku 2004, která nám, když takhle řeknu, objevila nového tygra, kdy vlastně právě, když jsem mluvil tady o téhle z té bariéře na tom malajském poloostrově, tak skutečně oni teda osekvenovali teda jenom mitochondriální DNA, tak jim vlastně vyšlo, že ti indočínští tygři, kteří byli odchyceni ty vzorky, nebo případně se dostali do lidské péče z volné přírody tady z těch oblastí, tak na tom filogenetickém stromě vychází úplně někde jinde. Vlastně tady vidíte, že ten indočínský tygr, který vlastně žije v té zadní Indii, takže ho máme tady, a ten, který byl vlastně, ty vzorky pocházely ze zvířat tady z toho malajského poloostrova, z toho jihu, tak máme tady a byl vlastně tehdy vyčleněný samostatný poddruh tygra malajského, který dlouhou dobu byl neúplně uznávaný, často i lidé v zoologických zahradách a zoologové se přeli, říkali, že prostě na 100% mají tygry indočínské, byť zvířata pocházela z importů vlastně tady zvířat, která na 100% pocházela tady z těch oblastí. A vlastně malajský tygr je teda zvíře, které se dokonce i povedlo vlastně na přelomu tisíciletí dovést z Indonésie, z Malajzie, zvířata s jasným původem. Byla to zvířata, která přicestovala do zoologické zahrady v německém Hále, které teda také dalo vzniknout celému tomu chovu jako takovému. A vlastně odchovy z téhle v podstatě jediné instituce tak zásobovaly ten evropský chov malajskými, vlastně dříve indočínskými tygry po dlouhá léta. Dneska osud tohoto podruhu v lidské péči je teda spečetěný právě kvůli tomu, že se rozmnožovalo jenom pár zvířat, navíc velmi příbuzná. Nikomu se pořádně nedokázalo dovést zvíře opět z té původní domoviny,
které by bylo schopné teda reprodukce a které by se povedlo rozmnožit. A je tedy velice pravděpodobné, že je to jeden z těch tygrů, o kterého tady v Evropě přijdeme. Jinak v Evropě v lidské péči se setkáte ještě tady se sumaterskými tygry a s těmi usurijskými, s indickými tygry se nesetkáme, a to z toho titulu, že když se dělal screening vlastně v 90, nebo například 90. let a tisíciletí, tak se přišlo na to, že my vlastně nemáme žádné, když takhle řeknu, čistokrevné indické tygry v Evropě. Všechno jsou to mezi podruhoví kříženci nebo mají nějakého jiné zvíře z jiného podruhu přikřížené v rodokmenu. A vlastně je to podruh, který byl v rámci, říká se tomu, nevím, jestli česky správně, plán sbírek nebo takzvané RCP, Regional Collecting Plan, tak byl indický tygr vyčleněn pro zoologické zahrady v Americe. Nám zůstali tady ti Sibiřáci a Sumatránci, s tím teda, že s indočínskými tygry to dopadlo nakonec tak, že opět bylo málo zvířat, nemnožili se, případně je nechtěli ty zoologické zahrady přimíchávat těm malajským a podobně. Čínské tygry, čínští tygři tou dobou už v Evropě dávno nebyly, s tím, že je to podruh na vymření, ale o tom ještě za chvíli. Tady potom další, o 5 let později starší práce, která už si trošku i hrála třeba s tím, kde tygři vznikly a odkaď a kam se šířili, kdy to, co je ovšem na téhle práci zajímavé, kromě teda toho, že už tady máme vlastně dva nové popisky tady v Indonésii na té mapě, kdy vlastně byl vyčleněn jednak ten tygr javský, ten Sondaika, a tygr balíský, který žil tady v tomhle, tam, kde někde ukazuju, tady na o tom seskupení těch ostrovů, tak to jsou mimochodem podruhy vyhubené lidskou činností. Z ostrovních tygrů nás byl tygr sumaterský, ale co je to zajímavé, je to, že nejenom, že se nám teda potvrdil ten malajský tygr, tedy ten takzvaný Jacksonák, jak se mu přezdívá z toho latinského označení, ale že nám na tuhle jednu větev posadila ta práce sibirského tygra s tím vyhynulým kaspickým tygrem. Jo, byly to muzejní preparáty, ze kterých byly vlastně získány vzorky, a vlastně ukázalo to, že ta zvířata byla velice, velice blízká právě těm turanským neboli kaspickým tygrům. Což je mimochodem velice důležité zjištění, protože třeba v Kazachstánu běží už leta projekt, který by jednoho dne měl vyústit v to, že by se do těch jejich stepí měli tygři navrátit. A tohle podporuje to, že my máme vlastně odkaď brát. My máme odkaď ta zvířata brát, máme je odkaď vracet. A ono to není samozřejmě tak jednoduché u vlastně zvířete, které je vrcholovým predátorem. Musí se první obnovit nejenom to prostředí a krajina, musí se obnovit vlastně i populace kopytníků, kterými se to zvíře musí živit, musí mít dostatečné teritorium, protože velké šelmy všeobecně ty teritoria mají nemalé, ale Kazachstán na to jde dobře, běží tam už roky nejrůznější reintrodukční programy pro různé druhy kopytníků, ať už to byly divocí osly, teď to vypadá nadějně pro převaláky, ale i třeba jiná zvířata, tak je dost možné, že jednoho krásného dne, byť ještě je obrovský kus práce před všemi těmi lidmi, kteří jsou v tom zainteresovaní, že by se vlastně usurijští tygři mohli někdy nějaké vzdálené, blíže neurčené budoucnosti časem vysazovat právě zpět do těchhle z těch oblastí a do těch středoazijských stepí, což trošičku přidává na optimismu těm jiným negativním vyhlídkám pro ty šelmy, o kterých tady bude řeč. Všechno vypadá krásně a vypadá to vlastně, že naše koncepty vydrží a obstojí všechno. Nicméně v roce 2017 přichází tato práce, která mimochodem je velice dobrá, udělala výbornou sumarizaci vlastně celé systematiky všech kočkovitých šelem, nějakým způsobem se vypořádává s různými podruhy, které měly nejasné postavení, nevěděli jsme, jestli teda jsou nebo nejsou. Nicméně já ji úplně nemusím, a to ze dvou důvodů. O jednom budu mluvit teď, o jednom za chvíli u lvů. A to právě proto, že nám zredukovala tygra na jenom dva podruhy, a to je tygr z ostrovů v Indonésii a tygr kontinentální. A to by teda žádné jiné prostě podruhy neexistují. To by znamenalo vlastně to, že v zoologické zahradě klidně můžeme vzít třeba zbylého malajského tygra skřížit tady se sibirským tygrem, a vlastně, že to nemá v podstatě žádný dopad.
a že má smysl držet jenom tyhle ty dvě takhle populace oddělené v zoologických zahradách, záchovných chovech, záchranných centrech, které běží relativně ve velkém, například té Indonésii, třeba pro ty malajské tygry. Sice by určitě došlo k tomu, že si výrazně polepšíme teda genetiku té populace. O tom určitě žádná. Nicméně ke každé práci je třeba přistupovat s určitou dávkou skepse, zvláště pak u zvířat, jako jsou třeba tygři, kde bezprostředně hrozí to, že ta zvířata nám zmizí z volné přírody. A velice záhy, mám tam chybu, a není to 2017, bylo to, myslím, že 2018, tak vychází tato práce, která byla reakční právě na ten velký vlastně souhrn, který mimochodem tohle je vlastně takový tak trošku guideline i pro IUCN, tu Mezinárodní unii pro ochranu přírody, a podle které se vytváří seznam ohrožených druhů a jednají podle toho i třeba ty vlády zainteresované a podobně. A proto taky vlastně to způsobilo takový poprask, a protože najednou, že jo, nemá smysl jako chránit separátně tygra prostě na Malajském poloostrově a podobně, tak vlastně i díky tomu vznikla tato reakční teda práce, která zanalyzovala vzorky, které mimochodem byly použity už té práci z roku 2004, nicméně byl osekvenovaný nejenom mitogenom, ale i jaderná DNA, a do toho vlastně se tam udělala analýza i X chromozomu těch zvířat. A vlastně, když se takhle člověk podívá na ten strom, ono je to tady sice bez popisku, ale podle těch barviček, tak vychází to velice pěkně, kdy tady tahle zelená jsou sumaterští tygři, první vlastně nejčastěji odvětvující se linie. To neznamená, že oni, že vlastně ze sumaterských tygrů vznikli ti ostatní, ale tady byl někde společný předek všech tygrů, který migroval jednou stranou právě do Indonésie, kde bychom mezi nima někde tady by se možná mohli větvit ti balíští a jávští tygři. A vlastně tady ten zbytek šel si vlastní trajektorií, kdy vlastně tady potom máme ty indické tygry, tady máme ty malajské, tohle jsou indočínští tygři, a tady vlastně tohle jsou usurýští tygři spolu, teda, u kterých teda i víme, že vlastně nám klastrujou s těmi kaspickými tygry. Tady potom jako ta vedlejší skupina je vlastně ten Irbis, jako takzvaný outgroup, ke kterému my srovnáváme vždycky celý tady tenhle ten stromeček. A tady ještě mimochodem v té mitochondriální DNA, kde se jako zanalyzovalo více genů než té původní práci, tak tady vlastně naopak vychází zase ten tygr čínský jako ten nejčastěji větvící se. A tady jsou nastíněné právě ty potenciální opět migrační trasy, jak se to zvíře šířilo vlastně, že vzniklo dost možná někde tady v tomhle tom místě, kde se šířili tady jedním směrem do Indonésie, do Indie, směrem na sever právě a odsaď západně. Tady potom jsou i s nějakými daty těch jednotlivých, jak se ty linie oddělovaly vlastně mezi těmi jednotlivými poddruhy, kde tady naopak je to vlastně udělaný nějaký souhrn vlastně, protože tam jsem vytáhl jenom dva, ale jsou tam tři ty filogenetické stromy, kdy tyhle jsou nějak dány dohromady, a tady vlastně vidíte, že i vlastně blízce příbuzní, jak šla ta migrační trasa, tak jsou právě ten tygr čínský s tím tygrem usurijským. A vlastně ten časně větvící je tygr sumaterský, že ta migrace do té Indonésie musela proběhnout skutečně relativně v nějakém časném období té historie tohodle druhu. Tak, já už tady mám ještě, a pojďme teda dál. Tady ty další slajdy už budou trošku stručnější. Máme tady tu linii velký šelem, která se dostala do Jižní Ameriky. Jsou to jaguáři. Vidíte, že vlastně jaguár má ten areál rozšíření opět relativně široký vlastně od vlastně severu Mexika, historicky jihu Spojených států, až vlastně přes rovníkové oblasti s tropickým deštným lesem, až relativně i na jih zasahují ta zvířata. Vytváří opět nesčetné různé i barevné varianty. U jaguáru je velice častý takzvaný melanismus, vyskytují se černá zvířata, budou i potom na fotkách tady z naší zoologické zahrady později. A u jaguáru je jenom mimochodem zajímavé, že to černé zbarvení je geneticky dáno
takzvaně dominantně, to znamená, že stačí, že to zvíře má jenom jeden ten gen od jednoho z rodičů pro tu černou barvu a už je okamžitě, okamžitě je také černé, byť samozřejmě proti slunci jim jsou vidět ty rozety, ty skvrny na té srsti, samozřejmě jedná se furt o jedno a to stejné zvíře, jenom je tam prostě změněna právě ta syntetická dráha pro ty pigmenty v té kůži. Tady potom ještě jenom opět, kolik máme vlastně jaguárů. Tohle to byla vlastně systematika jaguáru, nikdy nebyla ustálená, proto vždycky v každé zoologické zahradě najdete prostě jenom jaguára a nic víc, protože bylo navrženo zhruba 8 až 9 poddruhů, které na základě zbarvení srsti, na základě měření lebek a podobně. Tohle je práce z roku 2006, která to trošku nějak sumarizovala, byť si s tými otazníky. A ten stejný člověk, vlastně potom mu v roce, tuším, že to bylo 2013, vyšla právě práce, o kterou se opírá i ta závazná práce pro IUCN z roku 2017, že vlastně ty rozdíly mezi těmi jednotlivými jaguáry vlastně vesměs jsou v podstatě minimální a že je to tedy jedno zvíře, které vlastně akorát má třeba různé varianty, ať už ve zbarvení, nebo může samozřejmě plasticky se mu měnit i velikost té lebky, třeba i v závislosti na potravě prostředí, kde žije, ale že je to prostě jeden jaguár bez poddruhu. Divná věc, ale nikdo zatím s ničím jiným a lepším a zevrubnějším teda nepřišel. Tady se dostáváme k levhartům, kdy vlastně levharti opět extrémně přizpůsobivá zvířata od jižní Afriky vlastně až opět po Sibiř, kde vlastně tady máme na té mapce nastíněny ty základní poddruhy, tak jak je známe, tam vlastně se žádná revoluce nikdy nějak moc ani nekonala. Levhard je opět zvíře, které umí vytvářet černou variantu, byť jsou poddruhy, u kterých se vždycky říkalo, že tu černou variantu buď to nevytváří, nebo by ji vytvářet neměli. Nicméně dneska třeba u těch našich cejlonských levhartů víme, že i oni umí vytvořit tu černou variantu. Nicméně dneska, kdybychom si měli říct, jak to s těmi levharty je, máme ku podivu v celé Africe jednoho jediného levharta, byť všechny práce říkají, že více samostatná práce, která se tím zabývá, by byla potřeba. Potom máme vlastně arabského levharta, máme perského levharta, který vlastně, kdy došlo ke sloučení vlastně levhartu žijících i na Kavkaze v Malé Asii a tady v té takzvané Perzii, indického levharta, kterému je nejbližší příbuzný tady náš cejlonský levhart, které máme tady v zoologické zahradě. A dále vlastně to jde indočínským levhartem, čínským a manžuským. Nicméně právě i v některé současné práce tady je to vlastně, jsou tady ty různá rovná se vlastně v těch latinských názvech, případně tady tyhle ty dva jsou stejné. Říkají některé práce, že třeba čínský a manžuský levhart by měly být jeden a ten stejný poddruh, který akorát dělá opět různé varianty tady v tomhle tom celém areálu, který sám o sobě je relativně už chladný. To prostředí, byť samozřejmě je jiné, tak je si svým způsobem podobné. Nicméně opět i v zoologických zahradách jsme k tomu skeptičtí a stále teda se setkáte s čínským a manžuským levhartem separátně. A dále je to teda tady jávský levhart, o kterém už jsem mluvil, vlastně jediná velká kočka, která na Jávě do dneška přežila. Je to mimochodem poddruh levharta, který má výrazné tendence k tomu vlastně být melanickým, tvořit tu černou variantu. A vypadá i trochu jinak, má jinou tu morfologii, je trošku jinak stavěný a dokonce i geneticky. A za chvilku mám tam jen obrázek, to ji uvidíme. Je od těch ostatních levhartů natolik odlišný, že někteří navrhují, že by z něho měl být dokonce samostatný nikoli v poddruh, ale druh. Nicméně říkám opět, musíme být skeptičtí. Jinak k tomu melanismu u těch cejlonských levhartů, tak vlastně je to relativně nová věc, kdy před relativně krátkou dobu, a teď si netroufám říct přesně v čase, kolik to bylo, ale letos na začátku roku vyšla práce o tom, že vlastně se místní lidé upytlačili levharta na Srí Lance, který byl prostě melanický, který byl černý. Naštěstí se povedlo k té mrtvole vlastně dostat, získat z ní vzorky. Je to skutečně cejlonský levhart, byť se vždycky říkalo prostě, že cejlonský levhart nikdy není melanický, nikdy tu formu netvoří. A při nějaké trošku podrobnější analýze se dokonce zjistilo, že to melanické zvíře má úplně jiné změny v té syntetické dráze pro ten pigment, než třeba
melaniští levharti z jiných částí toho areálu. To znamená, že ten melanismus u těch zvířat může vznikat nezávisle na sobě. V reakci na to prostředí dokládá to, že ti levharti jsou zvířata velice pružná, dokáží vlastně reagovat na změny v prostředí a je to dané i tím, že Ceylon neboli Sri Lanka vlastně je strašně heterogenní prostředí, kde vlastně od těch nížinných, suchých, opadavých lesů vlastně jsou potom ty horské lesy, a které jsou velice vlhké, nebo dneska tam jsou především teda čajovníkové plantáže, a tam v tom vlhkém prostředí, kde neproniká ani tolik toho slunečního svitu, třeba do toho podrostu, se tomu zvířeti mnohem více hodí mít to černé zbarvení, být melanickým, nežli právě tím skvrnitým, což je spíše to zbarvení, které favorizuje ty zvířata jako maskování vlastně při lovu kořisti v nějakém trošku suším prostředí. Vždycky se i kanonicky teda říkalo, že i ten manžuský levhard nikdy netvoří černou formu, takže uvidíme, co třeba přinesou, řekněme, příští roky, byť asi tady zůstaneme na tom, že oni skutečně teda tu melanickou formu nedělají. Tady potom ještě bez popisku jenom vlastně stromeček, kdy vlastně ty jednotlivé větvičky jsou pro, ty a barvy jsou pro nějak jednotlivé podruhy, a jenom tady tohle, co nám tady takhle vykukuje úplně bokem, tohle jsou takzvaní ti afro-arabští levharti, to znamená ten africký levhart, perský, arabský, tady tohle jsou, je ten zbytek těch asijských levhartů a tohle je ten levhart javský, jenom mimochodem. Takže vychází strašně divně a někteří navrhují jeho úplně samostatné teda zařazení. Tady už se dostáváme tedy ke lvům, zvíře historicky opět s širokým areálem rozšíření od jižní Afriky přes jih Evropy až vlastně tady po západ Indie. Dneska vlastně z nich, z těch zvířat, zvláště pak v tom severním areálu rozšíření, z těch populací zbyly úplné fragmenty. A vlastně tady tato mapka tak ukazuje takové nějaké klasické třídění těch lvů do těch jednotlivých poddruhů, tak jak je známe, tak jak podle toho jedeme i v zoologických zahradách ve směs, kdy vlastně je relativně hodně poddruhů tady v Africe. Potom vlastně tady tenhle ten s tím křížkem, to je ten vyhubený berberský lev, který žil tady na Atlase na severu Afriky. Nějakým způsobem se podařilo získat zvířata vlastně z té manažerie toho marockého krále. Dneska jsou v zoologických zahradách, mají svůj chovný program, daří se jim velmi dobře. A tady vlastně máme ty indické lvy, kteří se ovšem ty stejná zvířata vyskytovaly od té západní Indie, přes tady celou tu Perzii, Malou Ázii, až jižní Evropu, až tady do Řecka. Ještě v 19. století indičtí lvy žili tady v Turecku. Opět doplatili na rozvoj střelných zbraní, na trofejním lovu a samozřejmě na strachu lidí z těch zvířat. A dneska žijou v počtu, abych nekecal, 670 jedinců, myslím, že za loňskému roku, což je už relativně lepší číslo, než se byly roky předtím, kdy ty čísla kolísaly mezi 270 a 350 zvířaty. Ti lvy se šíří i mimo tu jednu chráněnou oblast, kde se s nima setkáme, ten národní park, ten Jirský les. Nicméně osud těch zvířat je značně nejistý, my o nich, nebo ty potom monitoring mimo tu chráněné území je velice náročný. Ty zvířata často jsou buď to zastřelená, ať už farmáři, lovci, nebo třeba jenom přejeta na silnicích, kterých v Indii jako v hustě zalidněném prostě území je nemálo. Snahy o přemístění indických lvů do jiných chráněných území jsou, probíhají leta bez nějakého valného výsledku stále. A je to dané i tím, že vlastně ten, protože Indie je rozčleněná na jednotlivé členské státy, tak vlastně, nebo ty státy, tak vlastně ten stát Gujarat bere ty lvy jako nějaké své osobní národní dědictví a je pro ně problém je teda přemístit. Samozřejmě, jak jsem už říkal, přemístit a reintrodukovat někam velkou kočku není úplně jednoduché. Doprovází to spousta dalších kroků, které vlastně tomu předchází. Ale vlastně ta možnost té Indii by i teoreticky byla. Tady jenom pro srovnání vlastně těch afrických a asijských lvů, jednak v jakém prostředí žijou, tohle to jsou africká zvířata, tohle to je právě fotka z toho národního parku, z toho Jirského lesa, kdy vlastně afričtí lvy především preferují otevřenou krajinu, savanu s velkými stády, velkých zvířat. Samozřejmě tady vlastně se vyskytují i při okraji třeba těch tropických deštných lesů, byť stále je tady vlastně otevřená krajina tady na severu toho pásu. A když to indický lev obývá tady tenhle ten suchý, opadavý, většinou týkový les, kde ta zvířata vlastně narazí na úplně jiný typ kořisti, nežli třeba v té Africe. Ta kořist je násobně menší, netvoří tak velká stáda a vlastně i ten sociální život těch zvířat je kompletně jiný. V Africe vlastně, tak jak to známe z těch dokumentů, máme jednoho
nebo i klidně vícelvých samců, kteří jsou třeba příbuzensky zpříznění, kteří si vlastně kteří vlastně získají ten svůj harem těch lvic, mají to své teritorium, které oni brání, s těma lvicema se páří, vlastně oni jim za to dávají jakési bezpečí, vlastně zajišťují to, že ta lvíčata jsou vychována vlastně relativním klidu a bezpečí. Ty lvice především obstarávají ten lov, kdežto ti indičtí lvi jsou zvířata s úplně jinou sociální strukturou, kdy vesměs i ti samci bývají samotářští, nicméně i samotářští lví samci u těch afrických podruhů tak nejsou ničím neobvyklým, dokáží taky v té krajině přežít, taky si dokážou ulovit, nicméně tohle je nějaké pro ně trošku přirozenější uspořádání. U těch indických lvů je to mnohem volnější a trošku komplikovanější, jelikož umí taky tvořit smečky, nicméně pokud ano, tak jsou relativně malé. Většinou to bývají třeba lvice jenom, často to bývají sestry z jednoho vrhu. Může s nima fungovat i třeba samec, ale ten se klidně může i odpojit, nemusí s nima nutně neustále si je bránit to teritorium. Je to zkrátka mnohem něčem jiném, je to dynamičtější a odpovídá to i velikosti té kořisti. Pokud někdy chcete vidět, jak vypadá typická kořist indických lvů, tak si pak v sezóně zajďte na naše safari do indického výběhu. Tam vlastně uvidíte celé spektrum, co si oni můžou ulovit, vlastně od té antilopy jelení nebo jelínka vepřího až po tu antilopu nilgau, případně i toho vodního buvola, který je teda spíše teda už tím domácím zvířetem v té Indii, takže tím toho spíše výjimečně. Což oproti tomu spektru, kdy ti lvi v té smečce si můžou ulovit klidně i tu žirafu, je to zkrátka něco jiného. Jinak samozřejmě ty zvířata odlišují i ty znaky na nich, samozřejmě vlastně ten výraz v tom obličeji, kdy ti indičtí lvi mají ty výrazné hrboly nad těma očima. Samozřejmě není to úplně jasný identifikační znak, je to velice variabilní mezi jednotlivými zvířaty a může se to lišit a nelze podle oka určit, na jakého lva se dívám, pokud já to nevím. Zkrátka a dobře. Zároveň také tu hřívu, oni mají o něco říčí a dejí jim často a po břiše až na slabiny. Zároveň jak lvy, tak lvice u těch indických lvů mají na břiše vlastně záhyb té kůže, mají duplikaturu, která třeba u naší lvice velice pěkně vidět, což u těch afrických nebývá, byť samozřejmě opět jsou to znaky takové velice variabilní, individuální a pokud se setkáte s nějakým lvem, který je mezi podruhovým křížencem, nepoznáte to. Tady potom opět Kitchener 2017. Máme najednou se všech těch lvů, máme lvy dva. Máme tady lva, který žije jižní a východní Africe a lva, který žije vlastně tady v tom pásu od toho severního okraje těch tropických deštných lesů přes severní Afriku až do té Asie. Což by znamenalo, že vlastně můžeme v zoologických zahradách bez problému křížit indické lvy s berberskými, s konžskými vlastně a nemáme s tím žádný problém. Oni by ti indičtí lvy možná i trošku potřebovali zvednout si tu genetickou diverzitu po těch letech, vlastně, kdy se je snažíme držet jakožto čistý poddruh, navíc i v přírodě to neměli jednoduché, prošli si v podstatě dvěma, říká se tomu takzvaný efekt hrdla lahve, kdy ta velikost té populace se sníží a tím pádem klesne i ta genetická diverzita vlastně a jsou si mnohem více ta zvířata příbuzná navzájem v té populaci. Jednak je to dané historicky, kdy vlastně tady, když se podíváte, kde žijou ti indičtí lvi, tak on je to poloostrov a on v relativně nedávné minulosti byl právě oddělený mořem od té pevniny. To znamená, že vlastně jakákoliv migrace lvů odsaď sem byla minimální svého času, což bylo jeden efekt hrdla lahve, druhý potom samozřejmě ta lidská činnost, kdy vlastně byly ve velkém stříleni ještě v relativně nedávné době. Taková trošku technická otázka, jak k tomuhle v zoologických zahradách přistupovat. Ono, i když oni nám ty podruhy třeba zruší, a i IUCN se toho drží a říká, že ty podruhy nejsou, my moc dobře víme, že může všechno být jinak za pár let a hrajeme, když ne na poddruhy nutně, tak na takzvané ESU, Evolutionary Significant Unit, tedy evolučně významné jednotky, kdy prostě my víme, že ti lvi tady z té Indie jsou prostě jiní, než ti tady ze severní Afriky a než ti třeba tady vlastně z toho severní, tady z toho jihu té Sahary. Takže i přesto nám dává smysl a víme, že ty lvy budeme držet takhle separátně, stejně tak jako ty tygří podruhy, stejně tak jako u těch třeba levhartů, těch čínských manžuských.
protože samozřejmě se může stát, že my si ty zvířata pustíme k sobě a pak najednou se zjistí, že vlastně to tak vůbec není, je to úplně jinak a je to trošku takový nástroj, který nám pomáhá s tím pracovat a který se nám teda i v té naší práci, která doufáme, že má teda ten ochranářský přesah, hodí. Takže jenom takhle, jak k tomu i zoologické zahrady přistupujou, takže nemusíte mít strach, že by jako někdo tady, že by jsme tady v Evropě si navzájem cíleně ty zvířata najednou přikřižovali. U těchhle z těch druhů to rozhodně momentálně nehrozí. A teď už se možná pojďme podívat trošku na tu historii těch zvířat, která tady ostravskou zoologickou zahradou prošla, na ta zařízení, ve kterých byla držena a také třeba i na to, jak se k těm zvířatům přistupovalo a jak se chovala kdysi a co my pro ně děláme dnes a co my pro ně musíme dělat dnes. Tohle jsou teda záběry z Kunčiček v 50. letech, celkový záběr, tohle je teda klec s medvědy, nikoliv se šelmami, ono těch fotek celkově z téhle éry je velice, velice málo. A vlastně již od začátku v té zoologické zahradě ty šelmy byly, vlastně první zvířata byly lvy, kdy vlastně takhle nějak v něčem takovém teda byli drženi na dobovém snímku. První lvy, kteří přicestovali v těch 50. letech, už v roce tuším 52, tak byli takzvaní lvy zahradní, znamená bez nějakého přímého určení poddruhu. Nicméně ku podivu to nebyla až na tuším jedno zvíře, zvířata z cirkusu, ale už to byla jako zvířata i z jiných zoologických zahrad po Evropě, ku podivu. Aspoň co tvrdí naše evidence. Otázka je, do jaké míry se jí dá věřit samozřejmě. Nicméně již v 50. letech byly porody, nicméně žádné z těch lvíčat se nikdy odchovat nepovedlo. Tady vlastně je nějaké i vážení těch lvíčat. Tohle je vlastně zakládající ředitel ostravské zoologické zahrady. V Kunčičkách a podle dobových fotografií víme, že byly i tygři, byť naše evidence a záznamy o nich kompletně mlčí. Tygři oficiálně se v Ostravě objevují až v roce 1968, což je o více než 15 let později. Nicméně byli tady. Dokonce určitě měli i tygřata podle fotografií, ale víc o nich nevíme. Tady potom jenom jsem zařadil výstřížek z tehdejších novin, když se vlastně budovala tady zoologická zahrada už v tehdejší vlastně ve Stromovce v Michálkovicích, kde se píše: Lev Satan se také těší, až bude přestěhován do nového působiště. Doufejme, že se toho dožije. Takový trošku titulek, který mi přijde trošku symbolický pro tu dobu toho chovu a držení a vystavování těch zvířat. Nicméně většina těch lvů, která tady přišla v těch 50. letech, tužila relativně dlouho. Byla v ostravské zoo okolo 10 let, což u velkých šelem, které nejsou až tak krátké, které jsou krátkověké relativně. Ve volné přírodě se 10 let dožije minimum zvířat. Většinou umírají ty velké kočky mnohem dříve. Samci v zoologických zahradách, pokud je dobře, tak se nám dožijou těch 17 let a už to je velice pokročilý věk. Samice dají i tu 20, ale říkám, s nadstandardní veterinární péčí ve volné přírodě už by dávno nebyly. Tak na tu dobu je to relativně dobrý výkon a dobrá délka dožití. Po přestěhování sem, tak vlastně šelmy obývaly tenhle ten dřevěný pavilon. A zvláštností je, že nebyl jsem schopný dohledat, já ani nikdo z výukáče, kde přesně stával. Nejspíš stával v místě, kde dneska máme sový voliéry nad Gibonincem. I ten svah by tomu odpovídal. Nicméně není mnoho pamětníků, kteří by jej zažili, byť ten objekt údajně stával až do 80. let, kdy vlastně velké šelmy v něm žily od toho roku, od počátku 60. let až do roku 62-63, kdy byl postavený současný šelminec. A vlastně tady na obrázku jde trošku jako i poznat, že tady byly tygři, lvy v něm byly, byť opět podle evidence v té době tady žádní tygři teda nebyly. A ten objekt potom, co byl teda, z něho byly vysídleny velké kočky na šelminec, tak jej obývala plejáda nejrůznějších zvířat. Vlastně často třeba potom i pumy zde byly chovány, ke konci byl údajně znám ten objekt jako puminec před demolicí a samozřejmě i jiné drobné šelmy, chladnomilné objekt
evidentně nezateplený. Takže takové nějaké byly začátky, klece teda nic moc. Tohle už je teda stavba současného šelmince, kdy vlastně ten barák už byl hotový, zvířata v něm žila, nicméně venkovní výběhy byly dokončeny až o rok později, kdy vlastně tady vidíte, že skutečně a pořád tam vlastně jde částečně vidět, že co ta palanda nebo ten dneska třeba zadělaný takzvaný šíbr nebo ten průles pro ta zvířata, tak vlastně oddělený, to byla jedna koje pro jednotlivá zvířata. Tady potom bude to i na těch fotkách patrné, vlastně ty klece byly celobetonové, ty šelmy vlastně žily kompletně na tom betonu, dneska mají písek, rostou jim tam rostliny. A vlastně ten počet těch zvířat vůbec dlouhé roky neodpovídal kapacitě toho pavilonu. Ty zvířata se museli střídat ve venkovních výbězích, nesnadné přepouštění a podobně. Tady ještě jedna fotka vlastně ze stavby. Tady už potom hotový barák. Ten pavilon kupodivu na svou dobu byl postavený kupodivu nadčasově a moderně některými věci a některými prvky. A s jistýma úpravama tady nám slouží do dnešního dne. Samozřejmě řekněme s výraznýma úpravama. Tím, že do tohohle pavilonu, tím, že na něm byla chována nebezpečná zvířata, se průběžně i investovaly nějaké peníze, tak vlastně i ten barák jako takový je relativně v pořádku a zdravý. Takhle to vypadalo uvnitř. Vlastně kachlíkové kotce oddělené luxferami, aby na sebe zvířata neviděli, za mřížema. A vlastně opět vidíte, že vlastně co kotec, to zvíře. Tady ještě další pohledy. Těch pohledů jsem zařadil z tého vnitřku trošku víc, protože všeobecně lidé nebo u těch historických fotografií lidé z nějakého důvodu neradi fotili nebo se nedochovávají prostě fotografie interiéru vnitřku. Mi přijde strašná škoda. Jo, tady vlastně vidíte, že skutečně ty kotce nebyly velké. Dneska vlastně bychom do toho žádné zvíře nedostali. Tady ještě jeden pohled. A tady vlastně výčet těch zvířat, která tou zoologickou zahradou potom prošla, už vlastně tímhle pavilonem. Dlouhé roky, už od toho prvopočátku, to byly ti takzvaní lvi zahradní, bez určeného poddruhu, naprosto s nedohledatelným původem. Těch zvířat se tady vyskytovalo hodně, zkrátka byl to jenom lev pustinný, nicméně nikomu to nevadilo. Zvířata se úspěšně rozmnožovala, ty odchovy zde byly pravidelné, byť i úmrtnost nebyla zanedbatelná, byla relativně velká. Nicméně i ty odchovy se dařilo třeba udávat, pokud teda se podařily. Tady právě jsem zařadil i vlastně úryvek z jedné publikace. Každoročně odchovál výpár několik mláďat, což jenom potom do kontrastu s tím, o čem budu hovořit i na závěr, co se třeba týče těch mláďat a porodnosti. Tady tohle potom je fotka sice dávno minulá, ale tohle je prostor, který dnes lvi využívat mohou, kde v roce 2000 vznikl výběh přírodní a tady pak už jsou fotografie z jeho stavby, kdy vlastně lvi byly prvními z těch šelem, které se dočkali takového, řekněme, důstojných venkovních prostor. Tady potom, když se vlastně ustavila ta konstrukce. Tady potom jenom, jak vidíte, jak vypadá vlastně ten průles pro ty lvy, když se kopal, kde je to vlastně skruš, je to prostě betonová trubka pod zemí, kde vlastně jezdí dva šíbry, vlastně dvoje padací dveře. A vlastně takhle nějak, tohle je fotka z té lví klece, kudma oni vstupujou, kdy vlastně ta zvířata vlastně musí se skočit dolů a vlastně projít si teda spodem. Není to úplně ideální řešení a dělá to i různé třeba komplikace, když nové zvíře učíme chodit do tohohle výběhu. Teď nás to zrovna čeká. Nicméně buďme rádi alespoň za to.
tady po tom osazování Iskel, což vlastně v té době byly ještě všechny velké kočky za mřížema i ve vnitřních prostorách. A tady potom už jsou lvy ve venkovním výběhu, jsou to fotografie těsně po spuštění. Byly to stále lvy bez určeného poddruhu. Byť v 90. letech se tady vyskytlo pár lvů berberských, bohužel bez fotografie. A původ je též určitě otázkou, kdy vlastně pro ty zvířata to musela být neuvěřitelná satisfakce mít k dispozici takovýhle prostor. V roce 2005 se vlastně tím, že máme solidní prostory, můžeme se teda rozhodnout k tomu začít chovat lvy, které mají třeba i mnohem větší ochranářský smysl. Došlo na lvy indické, kterých bylo několikero dovezeno na přelomu 80. 90. let, jakož protože už i historicky v 70. proběhly pokusy o to je chovat, nicméně se zjistilo, že všechny ty zvířata, i když se zoologické zahrady snažily, takže jsou to hybridi mezi poddruhoví, že v tom rodokmenu není nikdo čistokrevný, takže se na přelomu 80. 90. dovezly z Indie nová zvířata. Jejich potomci žijou v Evropě doteď. Vlastně jim bylo velice málo importů od té doby a vlastně ta zvířata jsou si dneska velmi příbuzná. Nicméně v té době došlo k tomu, že se povedlo vlastně poslat do jiných zahrad, případně i kvůli nedobrému zdravotnímu stavu bylo jedno z nich utraceno, tak vlastně takhle byl ukončen chov těch generických lvů a začaly se chovat lvy indičtí. První přijeli teda dvě samice, které nicméně tady žádná fotografie jinou jsem nenašel. Tohle je teda fotografie uhynulého zvířete, protože to zvíře přijelo ve velice špatné kondici. To zvíře následně uhynulo na selhání ledvin a jiné problémy, protože bylo dlouhodobě evidentně nezdravé. Druhá lvice, teda ta přežila, nicméně nakonec dostala doporučení ještě v tom stejném roce býti převezena do jiné zoologické zahrady, myslím, že to bylo konkrétně do Říma. A místo těchto zvířat, protože získat ty zvířata nebylo úplně jednoduché, tak přicestovala zvířata nová. Tohle je snímek vlastně těsně po jejich příjezdu. Tady tohle by měl být rok zhruba 2006. Tady už vidíte, že i ty kotce jsou zasypané normálně pískem, což je pro ty zvířata mnohem lepší, mnohem přirozenější. A vlastně, kdy byl tehda dovezen mladý perspektivní pár indických lvů, pravidelně se pářili již velice brzo po spojení. Nicméně nikdy nedošlo k odchovu, což u lva vždycky je s podivem, protože jak bylo jako ukázáno už předtím, lev je na chov velice relativně jednoduché zvíře. Stačí prostě ty zvířata a nejtěžší je vlastně spojit a pokud jako ty zvířata jsou kompatibilní a nezabijou se navzájem, tak už je většina té práce odvedena a většinou se páří velmi dobře, množí se velmi dobře. Z nějakého důvodu u indických lvů se nám to nikdy nepodařilo a nedaří. Proto vlastně i lvice, která je tady na obrázku, tak vlastně byla o pár let později, tuším, že to bylo někdy v letech 2011 nebo 2012, vlastně tak i ten samec byl podroben vyšetření, kdy vlastně bylo zjištěno, že samec je normálně plodný, je v pořádku, nicméně samice vlastně je neplodná a nikdy kotě tam jít nebude. Proto vlastně, mám ji tu? Ano, proto se vlastně dovezla tehda jiná mladá samice, samec byl vlastně v tom žebříčku genetickém postavený relativně nahoře. Původní záměr byl teda chovat trojici lvů, což ovšem nevyšlo. A starší neplodná lvice musela být poslána do jiné zoologické zahrady, protože se nesnesla s lvicí, která v naší zoologické zahradě žije dodnes. Tady vlastně ty zvířata vidíte v tom velkém výběhu. Pravidelně se pářila, nicméně tady už se zabřezávání povedlo. Dokonce se povedla i dvě mláďata. Nicméně ty mláďata uhynula těsně po porodu. Vlastně během prvního dne z nejrůznějších příčin. Mohlo to být samozřejmě dané vždycky tím, že samice prvorodička v
podstatě téměř vždycky se čeká, že to mládě od ní nepřežije. Nicméně po těchto dvou koťatech, které následovaly ve dvou letech po sobě, 2015-16, tak už se bohužel další nezadařily. Prognózy byly různé. Vice taky postoupila vyšetření, bylo zjištěno, že je normálně plodná. Jako ta diagnóza zněla a byla určena vlastně to, že ten samec vlastně i během té březosti je zkrátka velmi aktivní, co se týče jejich partnerského života, takže ji vlastně nenechá v klidu ta koťata donosit. Proto vlastně byla navázána i spolupráce s pražskou zoologickou zahradou, kdy vlastně po intenzivním páření byl náš samec odvezený k tamnějším samicím, které byly velice cené, nebo jsou, pořád stále ještě žijou, pochází z importu z volné přírody, ale z Indie, ze zoo v Sakarbau, Indii, v Gujarátu. Tady jsou potom i nějaké fotografie z toho páření, nicméně z něho také nic nevzešlo a bohužel už se vlastně nepovedlo a nepovedlo se ani to, že by našel vice teda i po tom páření zabřezla a ta koťata teda měla. Kdy vlastně ten náš pavilon, byť těm zvířatům se snažíme dopřávat i co nejvíc prostoru, co nejvíce vlastně dělat nejlépe těch chovatelských rozhodnutí, tak v přítomnosti toho samce ona zkrátka dobře neměla nejspíše klid na odchov těch mláďat. Krátce vlastně po vlastně ten náš samec tam byl dvakrát zapůjčený, po tom druhém příjezdu bylo mu již 17 let, tak se rapidně zhoršil jeho zdravotní stav a vlastně i díky tomu, že to zvíře již nebylo schopné se postavit, tak musel být i tedy uspán a vlastně začali vyjednávání o možném restartu chovu těch lvů na zoologické zahradě, kdy v roce 2021 přicestoval mladý, tehdy dvouletý samec z Frankfurtu. Tady vlastně na fotce těsně po příjezdu, kdy nám vlastně vykukuje z porodnice do toho expozičního boxu. Nicméně takhle nám teda potom trošku i dorost během těch let, co tady s náma strávil. Nicméně spojování s naší lvicí, která už v té době byla v pokročilém věku a prognóza u ní zněla, že má už změny na té reprodukční soustavě takové, že lvíčata stejně nejspíš mít nebude a celkově potom i zabřeznutí u zvířete, které je starší než těch 10-12 let, je velmi nepravděpodobné. Na těch 12 let se rovná zázraku, byť v únoru nebo v lednu vlastně porodila jako prvorodička 10letá samice v Kolíně nad Rýnem. Takže zázraky se dějou skutečně, nicméně tady o vlastně opáření nebo o zabřeznutí nemohla být už řeči u naší samice, vlastně nicméně se k mladému, neskušenému samci, který neměl zkušenosti se samicí, chovala natolik dominantně, že vlastně nikdy i přes všemožné snahy nedošlo k jejich spojení a vlastně byli rozděleni a čekalo se na to, jestli i díky vysokému věku nebudeme nakonec donuceni pořídit vlastně i třeba mladou lvici. Byly zde i varianty o tom, že by vlastně naše lvice odešla do jiné zoologické zahrady. My jsme si dovezli vlastně jiné lvice, nicméně z toho nakonec sešlo. A byl to takový tak trošku zamrznutý stav, kdy jsme měli vlastně mladé perspektivní zvíře, které už dosahovalo 5 let života, které nám tady vlastně stálo, nesocializovalo se samicí. Takže vlastně bylo nutné v podstatě udělat nějakou akci, vlastně, aby se nakoplo rozmnožování těchhle z těch zvířat. Ono celkově vlastně u šelem nebo u zvířat, či obecně v lidské péči v Evropě se vždycky setkáváme s těma vlnama, kdy jsme ve stavu, nemáme zvířata, musíme množit co nejvíce a za pár let dojdeme do stavu, kdy máme hodně zvířat, máme jich moc, nemnožte, což znamená, že v některých zoo, v našich, doufám, že bychom k tomu nepřistoupili, se nasazuje často antikoncepce třeba a podobné věci. Někde dokonce třeba i ta zvířata kastrujou a podobně, což vždycky se musí dělat s ohledem na to konkrétní zvíře a na to zdraví a na ohled k té jeho pohodě jako takové. Nicméně to vždycky potom vyústí k tomu, že najednou dojdeme do stavu a zvláště u krátkověkých relativně zvířat, která mají rychlou tu generační dobu a obměnu, jako jsou velké šelmy, dojdeme do stavu,
Zvířata nám stárnou, máme věkovou pyramidu postavenou na špičku, musíme začít množit, což se často dělá velice těžko. U těch velkých šelem po třeba i několika sezónách bez rozmnožování dochází k změnám na reprodukční soustavě té samice. Zacistují se jí vaječníky, má třeba může mít srůsty na děloze a podobně a už prostě nikdy to zvíře nerozmnožíte. Takže jakékoliv takovéto nakopnutí toho chovu je velice obtížné a vlastně teď jsme třeba u indických lvů ve stavu, že musíme množit, co to jde, protože populace nám rapidně stárne. Letošní a loňský rok se to relativně daří, máme nemálo odchovů, ještě bych vyčkali s bilancováním, kolik toho přežije a dožije se prvního roku života, nicméně je to mnohem lepší než v minulých letech. Každopádně samozřejmě je to potom vždycky náročné pokoušet se o ten restart, nicméně teď to vypadá, že snad nedojde k nějakému masivnímu útlumu, ale u těch indických lvů to bude trošku jinak řešeno v budoucnu. Uvidíme, necháme se překvapit, program má v současné době nového koordinátora, tak uvidíme, s čím přijde. Proto jsme vlastně i z těch důvodů, které byly řečeny a když jsme chtěli vlastně i tomu programu a chovu v Evropě a populaci pomoct, tak jsme udělali úkrok stranou, kdy vlastně mladého samce jsme poslali k ještě stále relativně perspektivní samici do polské zoo v Krakově, kousek za hranicema v podstatě. Dovezli jsme si vlastně zvíře v nejlepších letech, 11-letého samce. Povahou je to zvíře naprosto klidné. Je to zvíře, které vlastně, se kterým vlastně v podstatě nejsou žádné problémy, oproti třeba, když k nám přicestoval předchozí samec jako velice mladé zvíře, které bylo velmi ve stresu, vystresované. Uvidíme, jak si ještě dál bude zvykat na naše nové prostory, protože máme velice specifický systém převírání, který není jednoduchý. Uvidíme, jak se nám povede spojování s naší lvicí, která je nemladá, konkrétně má 17 let. Nicméně tato zvířata by měla fungovat jakožto spíše sociální partneři a samozřejmě tím, že je budeme mít moc spolu, tak se ušetří práce, pokud se to povede dobře, jednak personálu tím, že vlastně ty zvířata budou moci až na krmení využívat společné prostory a jednak taky samozřejmě se zlepší pohoda těch zvířat, zvětší se jim prostory a podobně. Tenhle ten samec mimochodem má normální chování, umí fungovat s lvicí, normálně pářil. Lvice, se kterýma byl, nicméně nikdy od něho se žádných mláďat program nedočkal. A jenom taková perlička, je to vlastně, je velice blízce příbuzný s tím naším původním samcem, po kterém jsme měli teda, který tady byl leta, kterého jsme zapůjčovali do Prahy. Příbuzenskou lidskou metrikou bychom řekli, že je to jeho synovec. Takže i takové jsou vlastně cesty těch jednotlivých zvířat v evropských chovech. A doufáme, že jednoho dne budem moci opět přistoupit k mladým perspektivním zvířatům a že třeba jednou se povede prolomit i to, že se tato zvířata, která by skutečně měla být relativně jednoduchá prostě na chov a na odchov, třeba i podaří odchovat, nicméně nikdo nemá křišťálovou kouli, nikdo nevíme ani, co bude zítra. Takže opět možná nechme se prozatím překvapit. Levharti, zvířata, která v naší zoologické zahradě jsou opět přítomná od roku 64, tedy od začátku plus minus od začátku fungování pavilonu do 70. let a možná tady byly i déle, než do té první poloviny těch 70. To byly ti generičtí levharti opět bez podruhu, jak skvrnité formy, tak černě zbarvená zvířata. Tady potom jenom nějaký, jak vypadal třeba veterinární zákrok v té době. Tady potom je třeba mládě uměle odchované, mimochodem na procházce s ošetřovatelem. Umělým odchovům se ještě vrátím. Opět i tato zvířata se množila. Nicméně u levhartů se velice brzo vlastně najelo i na nějaký trošku systematičtější chov, kdy v roce 77 přicestovali první cejlonští levharti. Divné a zvláštní je, že moc fotek těch cejlonských levhartů
třeba z těch 80. nebo 90. let moc není. Byť jsou tady ta zvířata velice dlouhou dobu. Asi nejsou zkrátka tak atraktivní jako lvi nebo tygři. Nicméně ta zvířata se tady pravidelně rozmnožovala. V 80. letech zde byla řada mláďat. A opět je to i zvíře, které si vlastně v 90. letech prošlo tím, že máme hodně levhartů, nemnožte, a na začátku tisíciletí najednou nám stárne populace a zachraňujeme a křísíme levharty. Fungovala tady čilá spolupráce mezi zoologickými zahradami napříč Českou republikou, kdy v době, kdy úplně nefungoval koordinátor, tak se vyměňovala zvířata, zkoušelo se možné i nemožné, což vlastně v roce 2008 vyústilo v první ten porod té novodobé historii. Druhého jsme se dočkali až v roce 2022, kdy se nám narodili tedy dvě mláďata. Takže jenom ukázka i třeba toho, kam může vést to nemnožení, prostě protože těch zvířat máme hodně a nevíme, co s nima, tak radši přestaneme množit kompletně. Takže zvíře, které u nás má velice dlouhou historii, zvíře, které je pro naši zoologickou zahradu velmi typické a doufáme, že tady s náma ještě velice dlouho zůstane. A tohle je fotka, ve kterou jsem ani nečekal, že ji najdu. Je to vlastně asi jediná dochovaná fotografie manžuského levharta v ostravské zoo. Ta zvířata tady byla od roku 75 a jedno do roku 84, druhé myslím 85 nebo 86, tedy zhruba 10 let. Byl to pár, který neobýval šelminec, ale obýval již expozici pro chladnomilné velké šelmy, kde dlouhá léta byly veřejnosti představování a prezentování tygři usurýští. Když se člověk i na to podívá, tak prostě pozná ty klece vlastně, kde ti tygři byli chováni, a bylo to vlastně zařízení, které si ještě ukážeme na několika fotkách, postavené na počátku 70. let, ve své době velice moderní, vlastně s chladným nevytápěným zázemím, které těm zvířatům v podstatě postačuje. Nicméně nikdy se nám nerozmnožili. Je také otázka, jak moc čistokrevní byli, když my dneska víme, že ti manžusáci, které my držíme, tak vlastně mají v tom rodokmenu dost možná přikřížené i jiné poddruhy, ale jenom díky tomu je tady dost možná i máme vůbec. A u těch manžuských levhartů má cenu je držet i přesto, právě protože ve volné přírodě ty odhady se liší někde mezi 60 a 100 zvířat, což je velmi, velmi málo. Takže tato zvířata zde také byla, možná trošku netypická pro ostravskou zoo, ale tady jsou. A jaguáři. Zvíře, které tady taky figurovalo od 60. let, jak přírodně zbarvené skvrnité formy, tak černá zvířata vlastně. Tady vlastně jsou vidět třeba i ty klece, které byly vlastně čistě holé, betonové. Zvířat se tady také vyskytlo nemálo. Odchovy byly opět především v 70. a 80. letech, kdy i ten odbyt na ty mláďata byl. Opět o úmrtnosti samozřejmě potom nemluvě. I vzhledem k podmínkám, ve kterých třeba ta zvířata byla chována. Tohle jsou pak už fotky relativně současné, okolo roku 2004-2005. Vlastně poslední zvířata byla melanicky zbarvená černá samice a přírodně zbarvený samec, kdy vlastně už to byla zvířata čistě expoziční, na dožití dožila se velice nadstandardního věku. Myslím, že nejsem si jistý, jestli to bylo přes 20 let u té samice. 21. Pozorňuje vrchní chovatel. A byly to vlastně zvířata, k jejich chovu, myslím, že došlo k ukončení vlastně se smrtí těch zvířat, nechala se dožít v roce 2007. A vlastně bylo to jedno z těch zvířat, kde i díky ke kapacitě toho pavilonu se přistoupilo k tomu, že už se nebudou prostě ta zvířata pořizovat znovu nová. I z hlediska pohody těch zvířat a ty kapacity pro stávající jedince se zkrátka navýšily. Což byl jednoznačně krok správným směrem i třeba za dočasnou ztrátu těch jednotlivých taxonů. Opět ještě relativně v nedávné době vykachlíkované kotce s těma luxferovýma přepáškama. Se dostáváme k tygrům, sumaterští tygři, první tygři, o kterých je nějaký záznam v evidenci.
Zvířata přišla v roce 68 první a od 70. let se najelo na rozmnožování. Nicméně mimochodem i s tím rozmnožováním to nebylo úplně tak jednoduché, protože často třeba se nechávali napářit různě velmi příbuzná zvířata, jenom proto, že prostě jiná nebyla a že chtěli jsme mít koťata, což samozřejmě také nebylo úplně to nejlepší, co jde. Nicméně množili se relativně taktéž dobře, vlastně i odchovy z ostravské zoologické zahrady saturovaly poptávku i různě v České republice, třeba například v Olomouci. Vlastně naše zvířata založila tamnější chov v 70. letech. Sumaterský tygr, nejmenší poddruh tygra, který je i zbarvený vlastně do tmava, relativně má tmavší tu oranžovou. Je to dost možná i adaptace právě pro život v tom tropickém deštném lese, která opět nezávisle vznikla právě u té ostrovní linie těch tygrů. Ta poslední práce, kterou jsem říkala, která potvrzuje ty poddruhy, tak i tohle z toho rozebírá, i na tohle jako nějak přišli a trošku ukazují na to, že jsou skutečně ti ostrovní tygři trošku výjimeční. Sumaterský tygr, kromě toho, že vlastně jakby v uvozovkách krátkosrstý, má husté to pruhování a má taky dlouhé, výrazné ty licousy. Nicméně určovat potruh tygra z fotografie opět je velice těžké, ne-li nemožné, a spíše to jde buď podle popisku, nebo třeba podle místa, kde to zvíře bylo umístěno. Tady jsou pak i další fotografie, tady vidíte, že skutečně to pruhování je velmi, mají skutečně husté ta zvířata, adaptace prostě k tomu vlhkému, tmavému prostředí toho tropického deštného lesa. A tohle to jsou fotografie posledních zvířat, kterou jsme tady měli. Vlastně poslední samec zde žil, myslím, do roku 2006. Opět se dožil velice nadstandardního věku. Tohle to je jedna z posledních fotografií vlastně toho zvířete, že vidíte, že to zvíře už jako je i v relativně pokročilejším věku. Jsou to teplomilní tygři, takže samozřejmě umístění byly na takzvaných velkých šelmách, na šelminci. A opět jedno z těch zvířat, které vlastně po tom, co se nechala dožít ta stará zvířata, tak vlastně ten jejich prostor byl uvolněný těm, která se určila, že má smysl je chovat. Tohle z toho už jsou ty klece pro chladnomilné šelmy, které vznikly hned vedle šelmince. Vlastně tohle byly, skutečně říkám, na tu dobu svojí byly relativně prostorné, relativně i snad dobře řešené. Vlastně postupem času potom samozřejmě, jak i těch zvířat ubývalo, protože hlavně pak tady tohle byl jeden prostor, jak vidíte, ale ta část tady, tahle zalomená, tak ta byla i přepážkama rozdělená pro ty jednotlivé druhy, jako byly třeba ti levharti manžuští, úplně v té krajní kleci potom třeba byly i roky medvědi kodiaci, byly tam například i hyeny a další jiná zvířata se tam časem střídala, nicméně stálými obyvateli byli právě usuríští tygři, kteří zde pobývali od počátku 70. let, čistokrevná zvířata. A vlastně tohle je ten větší výběh, který měl dokonce i bazén. Tady potom menší výběh, vlastně ten jakby zalomený, tady je ta cesta, ta hlavní návštěvnická trasa, kde se takhle tady odbočuje vlastně potom k těm velkým šelmám okolo toho Krasového potoka. Tady potom pár historických fotografií, jak to vypadalo teda uvnitř, takže i různě možně předělitelné prostory. Tady potom i zvíře při krmení. Potom dvě zvířata teda spojená dohromady. Historicky v těch odchovů, v té dávnější minulosti, ku podivu těchto zvířat není tolik. Dokonce i jednu dobu v 80. letech byla chvilková pauza v držení tohodle zvířete. Nicméně ta velká éra těch odchovů, tak ta byla právě na konci 90. let a po roce 2000, kdy vlastně se tady povedlo mít vždycky pár, který byl relativně vysoko postavený v té tabulce příbuznosti těch zvířat v Evropě a měl povolení se rozmnožovat. Takže těch mláďat zde poté nebylo málo. Tady vidíte páření těch tygrů, kdy vidíte, že vlastně v té kleci je sníh. Samice u těch usurijských tygrů bývají v říji většinou od prosince do
řekněme, konce března. Nicméně ten pík, ten vrchol té tygří říje je většinou ten únor, přelom únor-březen, kdy se páří nejintenzivněji, často to vychází třeba i na Valentína. A těch mláďat teda tady i v té novodobé historii bylo relativně hodně. Tohle je vlastně fotka poslední tygřice, která vlastně tady původně byla nechaná jakožto expoziční zvíře na dožití, s tím, že v mezičase se na 100% postaví expozice nová. Nicméně bylo nám velmi důrazně doporučeno staré tygří klece již opustit, nechovat v nich žádná zvířata a zdemolovat je, takže ta tygřice odjela do pražské zoologické zahrady, kde dožila zbytek života, který už nebyl mnoho dlouhý, ona taky už měla relativně pokročilý věk, kde žila tuším něco málo okolo jednoho roku ještě vlastně. A ty klece takhle nějak vypadaly ještě relativně nedávno, tak vlastně šly k zemi a dneska vlastně v těch místech tady takhle a jak vlastně zatáčí ta cesta směrem k těm šelmám, tak výhledově vznikne expozice pro tučňáky. Nicméně, když jsem hovořil, ještě budu hovořit dál, když jsem hovořil o tom, že se tehdy určily ty prioritní druhy, tygři byly jedni z nich. Nicméně můžu naznačit, že jsou stále, jsou čekateli na novou expozici. Doufáme, že se povede. Doufáme, že se povede jednou dostat zpět do zoologické zahrady, nicméně těch úkolů před námi ještě není málo. Další velké kočky obývaly tady tenhle ten objekt, který vznikal v 80. letech. Zařadil jsem schválně tuhle fotografii, ze kterého já jsem ten barák osobně nepoznal. A jsou to malé šelmy dnešní Jižní Amerika, La Pampa, jak chcete, kdy takhle se teda stavělo. Takhle už to asi každý poznává. Tady ještě pár fotografií teda ze stavby. A tady vlastně tohle ty dvě konstrukce tak byly potom klece pro další velkou kočku, která zde pobývala relativně dlouhý čas. Byly propojené spojovacím tunelem a byly zde sněžní levharti. Irbisy. Tady je fotka těsně po otevření, naprosto nezarostlá expozice. Vždycky zde fungoval pár, nicméně nikdy se nedařily se odchovy, ať už třeba kvůli tomu, že koťata se rodila z roštěpy, rodila se různě deformovaná a podobně, případně potom už se odchovy nedařily vůbec. To zařízení vůbec nebylo koncipované na zvíře, jako je irbis. Skutečně i ty vnitřní prostory byly prostě koncipovány spíše pro nějakou malou kočku a ne pro takhle velké zvíře. Tady potom jsou nějaké fotky, ať už historické, tak třeba i současné těch zvířat. Úžasná, charismatická zvířata, nicméně žijící skutečně v naprosto nevyhovujících podmínkách. A vlastně i tím, že nikdy se ten jejich chov nedařil, tak vlastně nakonec došlo k tomu, že po úmrtí těch zvířat také v relativně pokročilém věku došlo k tomu, že se už do toho objektu nepořizovala nová zvířata. A vlastně takhle to vypadalo ke konci, ten prostor. Už tady relativně zarostlý a trošku i prorezivělý. A takhle vlastně potom naběhly vlastně stroje i na část tady toho baráku, té zadní části těch malých šelem. A takhle už se tady stavila La Pampa i tady s tou novou částí, kde dneska máme také malé kočky, ale máme tam třeba i ptáky, které potom vídáte během sezóny ve voliéře. Tady potom vlastně nejnovější přírůstek do naší kolekce, pardály obláčkový, rok 2010, kdy přicestovali, kdy se zatepil jeden z takzvaných rysích domečků a vlastně příchod pardálu ukončil chov jiného taxonu a tím byli rysy kanadští, kdy vlastně pardály obydleli baráček nebo výběh po rysech ostrovide, kteří šli do toho po rysech kanadských a ti jakožto naprosto běžné zvíře v Severní Americe byli posláni pryč. Byl zde dovezený pár, takhle nějak ta expozice vypadá. Vypadá vlastně takhle zařízená, osázená bambusem, aby trošku imitovala tu Asii a ten porost těch zvířat. Jak říkám, jsou to zvířata arborikolní, ráda šplhají, takže tady vidíte ty
i třeba ty hasičské hadice, které, když byly mladší ty zvířata, tak i mláďata je velice ráda využívala. Rádi se třeba, pokud úplně nevidíte to zvíře, je pěkné počasí, rádi se sluní a vyhřívají tady takhle nahoře na té střížce. A takhle nějak ta expozice teda vypadá i dnes a dnes skutečně tak vypadá, protože jsem to fotil dneska ráno, rychlá mobilovka. Jak jsem říkal, přivezli jsme pár a tohle to byl výsledek, narodilo se tady relativně dost koťat. Pardály obláčkový jsou chovatelsky neúplně jednodušší, a hlavně co se týče jejich spojování, protože samec samice můžou být vůči sobě agresivní a proto i spojování v zoologických zahradách by mělo probíhat do jednoho roku života těch zvířat, proto i vlastně tehda to byl relativně závod s časem s tím, jako jak se zvládnou ty zvířata přivez, jak se na sebe budou zvykat, jak se spojí a podobně. Velice záhy z toho byla první koťata, spousta z nich odešla do jiných zoologických zahrad po Evropě. Nicméně právě tady tato náročnost na spojování a rozmnožování těch pardálů vedla k tomu, že pardál obláčkový je jedno ze zvířat, které je na obrovském ústupu v evropských chovech. Tady to vlastně je trošku i v číslech. Tohle je věková pyramida. Když se podíváte, kde je maximum těch zvířat, tak je to 10 let a výše, což u velké kočky je extrémně hodně. Je to kvůli tomu, že chovný program dost možná zaspal, nejspíše se úplně jako neprobíhaly ty transporty, jak by měly, nehlídala se ta časová okna. V posledních letech si ten program přehazovalo pár lidí, kdo to teda jako se pokusí aspoň zachránit. Dneska to má velice aktivní koordinátorka, která velice aktivně doporučuje přesuny nejrůznějších zvířat, povzbuzuje ty zoologické zahrady k tomu, aby se spojovaly i třeba zvířata starší, protože jde to být velice náročně a za velkého úsilí a zkouší se třeba i metody umělé inseminace a podobně, což u velkých koček je stále velká neznámá, takže si hrajeme a třeba, protože těch vzorků, ty vzorky máme, naštěstí, chvála Bohu, tak třeba to i někam u těch zvířat povede. Tady jenom vidíte vlastně, že ten nárůst okolo po roce 2005 extrémní a tady vlastně 2020 a vidíte už ten strmý nárůst. A tím, jak tady tyhle zvířata budou postupně umírat, tak bude těch zvířat prostě nevyhnutelně, bude méně a méně. A je to jeden z druhů, který prostě chtě nechtě z evropských kolekcí dost možná zmizí. Možná se stane zázrak, nevím, ale minimálně na početnosti ubydou. Hodně se právě uvažuje i o importech z Asie, z zoologických zahrad v Indonésii, kde ty zvířata jsou. Nicméně to je opět běh na dlouhou trať a třeba se to opět povede oživit. Nicméně není to tak úplně jednoduché, jak se na první pohled zdá. Nám tady teda zůstal starý pár, který zde měl být na dožití, s tím, že se pořídí nová zvířata, až teda oni nebudou. Nicméně během té doby se právě stala tady tato věc. Můžeme konstatovat, že naše zvířata dala tomu programu maximum, co mohla. A vlastně bohužel uvidíme, jestli do budoucna ty zvířata budou, či nikoliv. Momentálně u nás máme starou samici, 14-letou, která má zdraví relativně stabilní, poplatné samozřejmě jejímu věku a doufám, že s náma tady ještě nějakou chvíli vydrží. Tady jenom další slide nebude úplně pro slabé povahy, jak může to spojování dopadnout. Takhle třeba, tohle to může chovatel jako ráno najít, když ty zvířata jsou spojená, umí být velice agresivní a klidně se nebojí jako toho druhého sežrat, když ho zakousnou. Tady jenom včera a dnes, jak ten pavilon vypadal na začátku, jak vypadá teď, kachličky zmizely, jsou překryté umělýma skalama, palandama. Všechny drtivá většina expozic jsou zasklené, kromě těch, kde ty mříže potřebujeme z provozních důvodů, ať už kvůli bednám, kvůli uspávání, nastřelování zvířat a podobně. A tady jsem dal takhle trošku vtipně zítra se třema tečkama a prázdný slide, protože, jak říkám, nevíme, co bude příště, nicméně na tom, aby i ty šelmy, které svého času byly určeny jako prioritní, znamená Leopard lev a tygr, dostali důstojné ubytování, se usilovně pracuje, vyšívá se na tom a já pevně věřím a doufám, že v blízké budoucnosti vám i představíme trošku bližší informace tady k těmhle s těm věcem a že ty zvířata budou
moci obývat prostory, které skutečně odpovídají 21. století. V současné době děláme maximum pro to, aby ta zvířata měla vlastně i v tom našem prostoru to maximum, co potřebují. Nicméně je to opět běh, který není úplně na krátkou trať, takže říkám, a nikdo nevidí za roh, nikdo nevidí, co přinese budoucnost. Tady jenom, jak se proměnilo to, jak k těm šelmám přistupujeme. Tady vidíte nejspíše pravděpodobně chovatelku se lvící v kleci přímo. Dneska naprosto nemyslitelné. Dneska by si tohle nikdo nedovolil. Velkým šelmám ani k pardálům, kteří jsou relativně malí, se prostě zásadně nechodí, nevstupuje. Ten chov je naprosto bezkontaktní a tohle u nás rozhodně neuvidíte. A pokud ano, tak potom člověkovi jako ten člověk už nejspíše jako nebude nebo není. Nicméně k těm šelmám čas od času musíme. A to třeba, když je třeba nějaký veterinární zákrok, tohle byla jedna z těch posledních generických lvic, která tady vidíte tu skvrnu na té spodní čelisti, měla tam píštěl, což vlastně jakoby měla takhle chronický zánět, měla tam takhle už díru vyžranou vlastně v té čelisti. Nakonec teda kvůli špatnému zdravotnímu stavu byla uspána a utracena. Ale vždycky, když je třeba provést nějaký náročnější zákrok, než je očkování nebo červení, tak ty zvířata musíme uspat a musíme k ním jít. Bere se většinou často už při tom krev. Berou se vlastně i třeba vlastně i jiné parametry, třeba se berou a tak dále a tak dále. I to správné krmení je velice důležité. Ideálně tak jako v přírodě, samozřejmě, když z kuchyně dorazí třeba i hovězí maso na kosti, tak se těm zvířatům nahřívá. Na šelminci máme saunu, která to ohřívá na teplotu těla toho zvířete, aby to bylo samozřejmě co nejpřirozenější. A samozřejmě snažíme se s tím krmením je vždycky co vybíšle, vždycky je co zlepšovat. Snažíme se dělat i to, že ty šelmy krmíme tak jako v přírodě, co se týče i množství, kdy to zvíře si zkrátka uloví kopytníka, něco třeba většího, žere to třeba i 2 dny. I ten levhart samozřejmě, i lev, tygr taktéž, byť momentálně teda s tím a takhle nemůžeme pracovat. A vlastně teď tím, že máme nové zvíře, tím, že vlastně chceme, aby to zvíře nám fungovalo a učilo se ten náš tady systém přehánění, krmíme momentálně víckrát do týdne, nicméně opět brzy snad najedeme na systém, kdy lvy jsou krmení 2x do týdne velkými porcemi toho masa, které oni žerou celou noc, někdy i déle, a které vlastně mimikuje a nahrazuje tu jejich přirozenou potravu. Je na to x nejrůznějších prací, x nejrůznějších studií i na chování těch zvířat, jak to ovlivňuje, jak jsou mnohem méně těch takzvaných stereotypů, kdy chodí do kolečka sem a tam, jak ta zvířata jsou mnohem klidnější, mnohem více odpočívají a že mají i třeba lepší výkonnost toho trávení, čemuž napomáhá i to, že v tom krmení je ta srst, ty kosti, všechny ty tkáně. Takže je to samozřejmě něco, co se pořád učíme, nepraktikujeme to až tak dlouho, nicméně levharty teď teda u samce krmíme teď vlastně 3x do týdne a snažíme se to nějak postupně zavádět do těch velkých šelem, kde to smysl má, a vlastně je to asi ten směr, kterým bychom se měli i do budoucna vydávat. Kdo ví, třeba jednou to bude fungovat tak, že prostě tomu páru lvů se hodí prostě celé to zvíře v kuse a sežerou to prostě během několika dní najednou. Nicméně každá změna krmné dávky musí se dělat opatrně a u těch velkých šelem, které umí být agresivní, je to a jsou, jaké jsou, tak to není to tak jednoduché. Samozřejmě i bavíme zvířata, kdy vlastně šelma je zvíře nadimenzované k lovu kořisti, vyvíjí ve volné přírodě obří aktivitu, takže samozřejmě se jim to snažíme nahrazovat nejenom vlastně třeba tím, že se jim do kartonové trubky dá ten kus masa nebo to krmení, ale třeba se jim i to krmení zavěsí, dá se jim třeba do krmného míče, dá se jim třeba do expozice, se jim dají větve, ve kterých se váleli kopytníci, které taky máme na úseku, a podobné srandy se dají nejrůznější vymýšlet s těmi zvířaty. A opět je to něco, co trošku zmírňuje ty negativní projevy těch zvířat, které oni mají v té lidské péči. Samozřejmě ten takzvaný enrichment, to obohacování o toho prostředí, o ty projevy,
tak samozřejmě se dá dělat i tím, že prostě tomu zvířeti toho králíka dáme prostě s tou srstí, s těma vnitřnostma. Jo, protože najednou to zvíře místo, když třeba to maso už bude trošku předpřipravené nebo naporcované, tak ho zežere za pár minut, když to má takhle jak v přírodě, nebo třeba když dostane tu půlku toho jelena jako ten lev, tak najednou to prostě tomu krmení věnuje strašně dlouho. Najednou má čím ten čas v té zoologické zahradě vyplnit to zvíře. Nesmíme zapomínat ale na ten to nejpřirozenější, kde kromě i krmení samozřejmě, a tak jsou to mláďata, kdy vlastně pro tu samici i pro ty dospělá zvířata to, že je můžeme spojit, to, že můžou se potkat jako v té volné přírodě a můžou se pářit, tak je prostě to nejpřirozenější, co my jim můžeme dopřát, a samozřejmě tu samici třeba u těch levhartů jí to zabaví až na ty 2 roky tedy, kdy vlastně s těmi potomky tak jako ve volné přírodě ten čas trávit může. Takže i o tohle bychom se měli snažit, a opět se to třeba i pojí s tím, kdy se často dávají stopky na rozmnožování někdy i pro celé druhy. Tady i k těm třeba odchovům, jak se to dělalo kdysi, v archivu je neuvěřitelné množství umělých odchovů zvířat, kdy se často dávali ať už tygřata nebo jiná koťata takzvaně pod fenu, případně se i dokrmovala, jak vidíte. Normálně je měli i třeba je měli v kancelářích, v zoologické zahradě a podobně. Tady vlastně třeba vidíte tu manipulaci, tady už s celkem velkým tygrem. Samozřejmě není to vůbec jako dobré, když to zvíře jednak je odchované na flašku, tak je z něho doživotní mrzák v podstatě, co se týče sociálního života toho zvířete. Už ho jen tak prostě nespojíte, nezačleníte ho třeba s těmi jinými zvířaty, když je to smečkové zvíře, nebo třeba i při spojování se samicí může mít problémy. Samozřejmě dá se to překonat, dá se to odbourat, ale je to zbytečná práce navíc. A hlavně taky v minulosti, jak tady vidíte, tak se spousta těch zvířat prostě takhle různě brala na umělé odchovy. A dneska víme, že to prostě není dobře. Když se prvorodičce tomu mládě vezme, tak ona se prostě nikdy nenaučí o něho starat. Vždycky je dobré, aby té prvorodičce třeba jednou, může to být klidně víckrát, to mládě umřelo, aby jen toho ona už trošku ví, do čeho jde, už ví, o co se jedná, a třeba na příště už tu péči o mládě mají přece jenom vrozenou, byť trošku se učit musí, zvládne lépe. Zároveň, pokud je to zkušená matka a ona to mládě nechá, v drtivé většině případů i ty umělé odchovy končily neúspěchem. Ty mláďata často měla různá postižení, byla třeba i nemocná, měla srůsty na orgánech třeba a podobně, byla prostě neživotaschopná a ta matka to prostě pozná. Takže vždycky je nejlepší jít tou cestou toho přirozeného odchovu, byť ne pokaždé samozřejmě třeba odchováme, ale je to něco, čím opět zvyšujeme ten komfort těch zvířat a kterou cestou bychom teda chtěli jít. Tady jsem jenom takhle vytáhl pár čísel ze ZIMSu, kdy vlastně máme oproti těm minulým letům, když si srovnáte teď, kdybychom si srovnali jenom ty kočky, co máme teď a jak byly kdysi, kolik mláďat tady bylo, kolik se jim rodilo, tak je to strašlivě málo. A tady i v tom ZIMSu vidíte ty čísla, tady ta kolonka porody za posledních 12 měsíců pro cejlonské levharty jsou to konkrétně 3, pro jaguáry 1, pro sibirské tygry 28, byť je třeba si to přepočíst na ty instituce, potom na ten počet těch držitelů oficiálních, jsou to jenom tohle, to jsou oficiální zoo, které ten systém používají, nepočítáme různé soukromníky, nebo i někteří soukromé subjekty tam jsou samozřejmě. Sumatránci 17 porodů, indičtí lvy 36, ale tam je to právě i tím, že se velice rychle teď jako udělalo spousta přesunů, zvedla se ta porodnost a je to právě dáno i tím, že ty zoologické zahrady mají prostě omezenou kapacitu. Máme omezeně místa a my můžeme množit zkrátka na tu kapacitu a možná trošku nad, protože ta úmrtnost tam vždycky je, takže nějaká rezerva je vždycky vhodná samozřejmě. Nicméně ono o moc nových držitelů to nafukovat nejde, takže my si spíše vykrýváme tu úmrtnost. Ale to je tak a snažíme se to držet stabilně, ty populace. To je ovšem tak všechno,
Končí to potom často tím, že vždycky, když každý rok vychází i různá doporučení, tak je vždycky ta tabulka, kde jsou ty zvířata seřazena podle toho, nějakou mají genetickou prioritu, jak jsou málo příbuzná těm ostatním, kdy nahoře jsou ta nejméně příbuzná a vždycky je tam nějaká dělící čára, pod kterou už by se ta zvířata množit teda neměla, protože třeba mají spoustu už potomků v té naší populaci, nebo třeba mají spoustu sourozenců a podobně. Nicméně časem se třeba můžou ty zvířata probojovat zpátky nahoru a pak třeba za 4 roky pro tu levhartku už prostě může být pozdě a už ji nikdy nerozmnožíme, i kdybychom se sebe víc snažili. Proto taky vlastně i věc, kterou my třeba a spousta zoologických zahrad praktikuje třeba u některých zvířat, třeba u kopytníků. To znamená, že se třeba ty samice nechávají množit normálně a třeba ty přebytečná mláďata se pak utratí. Kvůli tomuhle z tomu je stále u velkých šelem velká otázka, je to velké tabu a zoologické zahrady čekají na to, kdo to udělá první a kdo s tím přijde veřejně, hlavně první, že tohle to udělá. Protože musí se to udělat samozřejmě, až když ty koťata ideálně jsou nezávislá, když jsou odstavená, když už i vlastně sociálně by ta matka je vyhnala a to prostě už se potom dělá velice blbě. Takže je to velký otazník i do budoucna, aby právě jsme si ty zvířata mohli v evropských zoologických zahradách vůbec udržet. Ono samozřejmě se na tom propisuje i totiž to, že všechny ty druhy, jak tady jsou, a i spousta těch jiných, i ti sněžní levharti a takhle, mají své koordinátory. Koordinátor je člověk, který to dělá navrch ke svojí práci, nedokáže, prostě nezná povahu těch jednotlivých zvířat, byť se třeba snaží sebe víc. A u těch velkých koček při tom spojování to hraje obrovskou úlohu a samozřejmě můžou ty zvířata v sobě mít i spoustu třeba skrytých genetických defektů, což třeba taky často ten koordinátor nemusí vidět. U těch velkých koček třeba to bývají zalomené ocasy nebo i jiné další poruchy. A prostě může to být klidně zvíře, které on doporučí, může být prostě kocour, který samici nepáří, ale který ji zabíjí a loví. Může to být samice, která naopak zabíjí partnera a to ten koordinátor už třeba nevidí. Byť samozřejmě, pokud záleží to i na té instituci, ale stát se může vždycky cokoliv. A tohle to také trošku ovlivňuje trošku může ovlivňovat ten management těch populací, byť ti lidé se to snaží dělat nejlépe, jak to jenom jde. A vlastně i ty zoologické zahrady by jim v tomhle tom prostě a jednoduše měly pomáhat, aby nám to nějaký do budoucna fungovalo. Tohle je jenom letmo k tomu ohrožení velké kočky, jak jsem jí říkal, a co jsme si ukazovali, tak ten areál prostě dneska je rozdrobený, je jich velmi málo, ty počty jsou skutečně malé, jak jsem jí říkal, zhruba 60 manžuských levhartů, 200 třeba malajských tigrů, 300, 350 usurijských tigrů a podobně, téměř žádní čínští tygři ve volné přírodě a tak dále a tak dále. Těch důvodů hrozeb je spousta, degradace životního prostředí, tlak člověka, lov, ať už pro kožešiny, často pro produkty do tradičních asijských medicín, kde ta poptávka dneska díky globalizaci je přenesená do celého světa. Jo, z tygra dokážete v Asii prodat úplně cokoliv a de facto všechny ty části od té kůže po kosti až po žluč, tak vlastně mají nějaký účinek té tradiční čínské medicíně. Nicméně nevím, zkuste si třeba na kocovinu dát rozemletý prášek z tygřích kostí, asi vám to moc nepomůže. Nicméně poptávka je obrovská. Samozřejmě se jedná také o strach lidí, kteří se těch šelem mají a třeba často i pastevci oprávněný strach, chodí o zbrojení, radši je třeba i preventivně střílí. Těch hrozeb a věcí je spousta. Ty zvířata taky potřebují velké areály, kde se mohou uživit, mají velká teritoria, což není tak úplně jednoduché jim zařídit. Proto o to víc je důležitější ten systematický chov v zoologických zahradách. O to důležitější a větší důraz bychom na tu naši práci měli klást, abychom těm zvířatům dali maximum, abychom vlastně nakonec třeba i ty naše zvířata mohly posloužit tomu, že ten druh přežije ve volné přírodě, ať už třeba i byť u velkých šelem je to náročné, ale také víme, že se dá potenciální reintrodukcí či třeba i jenom tím, že pomocí nich budeme vzdělávat veřejnost, čiže se pomocí těch zvířat vyberou prostředky na třeba ochranářské cíle v těch místech, kde ta zvířata žijou. Takže tímto bych to teda ukončil. Pomluvám se za přetažení a děkuji vám za pozornost.